Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa. Dneska si ukážeme pořádnou prasárnu. Je to prostě takový srabácký, hodně OP a je to v podstatě úplně jednoduchý, jak farmit viny. Taková největší advantage byla pozice a vědomost, kde bude zóna a být na nejvyšším bodě, na nejlepším místě, kde bude ta zóna, prostě vyhrávalo hry. A v dnešním videu vám ukážu, jak šlo jednoduše takhle farmit viny. Vemte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití, ať si maximálně užijete tohle video. Jestli mě chcete podpořit, jak jistě víte, můj kód je alkan_, budu moc rád, když se ho zadáte před každým nákupem v item shopu. Když tak, můžete klidně kliknout na první odkaz dole pod videem, kde najdete můj merch. Mám tam spoustu nových produktů a spoustu nových produktů ještě přidám, takže budu rád, když to čeknete a pojďme se pustit do videa. Tak tady si koupím tady tu exotickou sniperku, která je staronová v podstatě. Tady vám přikládáme obrázek, kde všude se vlastně nachází tato sniperka, kde si ji můžete koupit, protože to je alfa omega na dnešní video. Tato sniperka vám ukazuje zónu, jak můžete vidět, kam mám přesto normálně kill feed. Já mám přesto kill feed a vy to nevidíte, protože tam mám webku, tak moment. Tak. Teď to vidíte, i když tam je kill feed, to je trošku divný, ale můžete vidět, že finální zóna bude někde tady, jo? Takže já si teď najdu stan a tu sniperku si dám do stanu a potom si ho samozřejmě zase rozložím, až dojede další zóna, tak se podívám, kde... Kámo, no tak to není možný, to není možný, o můj bože! Tak, sniperku si uložíme do stanu, zóna je marklá, takže teď se stačí jenom nalutit. Já se takhle přepnu scénu zpátky. My se nalutíme, půjdem prostě takticky na srabáka jenom do zóny, převzít tu nejlepší pozičku, potom se když tak zase koukneme. Ale základ je to, že já už vlastně nebudu muset dál kupovat tu sniperku, protože já, jelikož ji budu mít ve stanu, tak si prostě budu vždycky jenom brát ze stanu a je to ta jedna stejná zbraň za 500 goldů, která nám pomůže v další hře. Tohle můžete dělat dokola a dokola můžete kempit ty nejlepší spoty právě v těch zónách. Je to mega OP a můžete takhle nafarmit strašně moc vinu. Je to takovej lehkej cheating, bych řekl. Kámo, ta zóna ale jako je dost daleko. Je na druhé straně mapy, ale víme, kde prostě přibližně bude končit. Nám to vždycky ukazuje dvě jakoby zóny dopředu, ta sniperka exotická, ta staronová exotická. Ale já normálně z toho riftu dolítnu přímo do té naší skryté lokace, tak to je paráda. No jasný, a klasicky nikdo ji nevylutil, jo? Tady je vždycky tak od čestka. A je tu další sniperka, lol. Tady bude další čestka, hele. No jasný. To je úplně mega v topu. Let's go, baby, let's go. A když tak vidím, au, tak možná by se mohli kempit tamhle ten kámen nejvyšší v té zóně. Tam není žádná vzducholoď, tak budem kempit asi ten kámen. Předpokládám, že tady autobus nebude, klasicky nebude. Kámo, ale tak teď popravdě nevím. Tyjo, tolik, kámo, ono padlo 12 shockwaveů? To jsem ještě nikdy neviděl. Tak já si ji vezmu, protože už je další zóna. A budu vědět, že ta... Kámo, nám to ukazuje i nejbližšího nepřítele. Budu vědět, že ta zóna bude někde tady. Takže já půjdu kempit sem, no. Kámo, kaktus mu zachránil život. Dobrý, po druhý už ne, chudák. A jdem do zóny. Nás teď nezajímají killy, jo? Tohle video není o tom, kolik dát killů, jak huntit, ale o tom, jak prostě hrát takticky na win. Já jsem fakt nechtěl, abyste takhle proti mě hráli, jo? Nechtěl jsem, aby se tohle dostalo mezi lidi. Protože jakmile by se tohle dostalo mezi lidi a všichni by takhle hráli... Kamám, ale... Neměla to ta frajerka taky náhodou, kámo? Neměla tady někde stan? Že si tady prostě na nás takhle hnusně čekala? Jako kdyby věděla. Stane i super v tom, že vás vyhýluje. A few moments later. Tak. Odpočinuli jsme si hezky ve stanu. Hezky stan znova zabalíme. Přebijem všechny zbraně. No a jdem kempit. Teoreticky já si ten stan můžu vyhodit teď někam tady. Já asi vyhodím tady a můžem si místo něj vzít auga třeba. No hele, a tady tamhle frajer, chudák. A zabijem ho potom, protože máme lepší pozici a on bude muset jít k nám. Zatímco my tady můžeme být zakempeni. I když tohle není úplně nejlepší místo, protože nejsem krytej ze všech stran, to mi trošku vadí. Ale tak když tak se schovám takhle sem.
Co? Já jsem jí netrefil? Kámo, to jí mělo trefit! Já jsem jí netrefil tím, tou sniperkou, jinak by umřela. A nevím, kde je frajer, jo, už jeho vidím, tamhle. Já nevím, jak musím s tady tou sniperkou předměřovat, já s ní moc nehraju. A vadí mi, že... Au, že s ní musíte hodně předměřovat. Ale jak můžete vidět, jsme uprostřed zóny. Au. Tak super, kámo, tamhle ta frajerka dala v podstatě život týhle týpce, protože nevím, kam se teď přesunula. Tu jsme mohli holdit, bohužel, už ne. Dobrý, vrátili jsme jí to trošku. Běží ti rašovat, já chci ty killy. A už se zabili, škoda. Yes baby! Prostě jenom kempíte to nejvíc OP místo. Kámo, tamhle spadnul airdrop, ale k němu se nedá dostat, protože nejde stavět. On je na takovém místě, do kterého asi nejde vyšplhat. Au. Tohle frajerka má dobrý aim, na tu si musím dávat pozor. Tak hele, zóna se nám posunula, takže já si to marknu, vy to teď teda nevidíte, ale ta zóna bude tady. Kámo, a tady to není v zóně, takže budem pod tímhle, abych zůstal tady. Kámo, to je strašně špatná zóna. Tohle uklidím a asi už to ani nemusím brát, protože víme, kde je finální zóna. A nebo my bychom mohli zůstat tady nahoře a potom, nevím, jestli to nebude moc riskantní, pak skákat dolů. No, tady někde jako tam končila. No, jiks, kámo, já nevím, tohle je prostě blbá zóna, že já nechci být asi úplně tady nahoře, protože minimálně dva hráči jsou tady, za náma. Takže my bychom dostali záda a mohli bychom dostat i od těchhle. Ale mohli bychom být schovaný tady. Já jsem mrtvej. Ne, dobrý. A řekl bych, že máme dobrou lokaci. Budeme prostě čekat tady. Jako víme, kde je zóna, ale zrovna v tady zóně nám to nemusí tolik pomoct. Zrovna tohle je taková blbá zóna na úpnu, kde není taktický místo. Ale je, kámo, tohle křovíčko je nejvíc taktický místo. Nebudu asi začínat fight, protože teď, když začnete fight a nejde stavět, tak může nás to stát život. O, tady někdo zabil Alfu s korunkou. Možná bychom se tam mohli podívat. A prosím, ať mě nezabije hlavně. Ne. Ne, tak to už asi nedám. Tady jsem v tom blbým kanionu, který nejde vyšplhat, no. Okej. Fajtěj se, nice, dofajtili se, tohle je naše chvíle. Jde tady vyšplhat? Ježišmarja, tak já tady tu zónu úplně nesnáším, on se vyhýluje. Kámo, já se tam nedostanu. Já se tam nedostanu. Hej, jestli natočím tady to video, já to musím oběhnout, kámo. Let's go baby! Woo! Teda málem frajer mě zabil, jo. Protože měl lepší zónu, OK, ale jako takhle. Kdyby to vycházelo v Tilteru, tak třeba víte, na jaký barák se máte jít zakempit. Nebo kdyby to vycházelo třeba tady přímo před nás, na tenhle, já nevím, kamenej útvar, nevím, jak se tady to zrovna jmenuje, ale kdybychom kempili tam, tak bychom měli vyhráno v podstatě. A sniperku exotickou mám ve stanu, takže teď, když zapnu další hru, tak můžu udělat úplně to stejný, jo? Já jsem na to nechtěl ukázat, protože tady to je úplně srabácká taktika, jak vyhrávat. Ale tím, že nejde stavět, tak je to podle mě úplně jako top strategie, protože, jak říkám, pozice je to nejhlavnější ve chvíli, kdy nemůžete stavět. Když máte pozičku, vyhráli jste hru. Budu rád, když dáte like, budu rád, když dáte odběr se zvonečkem, jak jsem říkal na začátku. Můj kód je Alkan podtržítko, budu rád, když ho zadáte před každým nákupem v item shopu. Hoďte odběr se zvonečkem, já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem a loučím se s váma. Mějte se krásně, vidíme se zítra. Čau.